15 zápasů, 16 vítězství, 13 ukončení a pouze 3 porážky. 12 vítězství v řadě, trenér první série Octagon Vizi za Českou republiku v červeném rohu. David Killer Kroos Dvořák! Pozdravte se, tačka. Dobře kopnutý a... Oh, David krásně levá, z ponoření. Ukázat, že je věran svého přiznice. A teď krásně stáhnout Tagimova za krb. Tohle vypadá daleko lépe, jak si říkal. Tak to je neuvěřitelné. Z takhle čistého jedné kyčovku se na chvíli dostal. Co teď? A jak nepadlo. Dokázal svého soupeře uškočit na jedné kyčovku a vítězem se stává David Killer